Nazdar lidi, vítejte u nového videa. Já jsem Aliv z Geekplace.cz. Jsem nový člen, vyhrál jsem vlastně nábor. No a jsme tu u hry Shakes and Fidget. Tak, jdeme na to, začínáme na S6, kde máme postavu s kulem a na kaši. Level 186 jsem dal včera, jdeme do zbrojně, že nic. V zbrojírně zase nic. A elixíry. Dobrý. Takže vybereme hlídko. Koupíme elixír. Jo, to nemám. Tak. Sadím elixír. Trochu se vylepším. Tak do záchodu hodím expící víkend, takže super. Do záchodu hodím tohle. Tak. A je to na válečníka nám padlo, takže dobrý. A co máme v cechu? No, válka. To přeskočím. Tak. Je někdo novej? Jo, 91, dobrý. Tak se přidám. Ale tohle nebude moc náživnej díl asi. Dáme si ještě arénku. Kdo hraje na S6 a chtěl by k nám do cechu a je okolo nad 90 level, tak může. A kdo je pod 90 level, tak může do akademie. Počkejte chviličku. Tak, co zpět? Musel jsem si na chvilku odběhnout. Tak a jdeme do podzemí. Koho máme? Jo, máme pořád to první. A tady máme Sinvalindu. Tak zkusíme tady klauna. Nic, ještě zkusíme za houbičku, to je Sinvalindu. To vyměním. Muset zase vylepšit pomocníky. Včera už bylo takhle, prostě malinko. Nemám na to prachy, že? Tady mám vovu za mnou, což se mi strašně líbí. 1, 2, 3, 4, 5 epiků. Tak. A jo, dáme si tohle. Přesuneme se na S13, kde mám postavu Angel 159, level 109, kterou jsem vyměnil za to S26, kde už jsem byl 60 level. Tak jdeme se podívat, co tady máme. 221, no, se možná bude hodit. A chtěl bych to zbraň. Ale budu kupovat asi za houbičku. To není takovou moc. Tak to koupím. No, tak tohle nechám. Koupím elixír. Prodloužím do kdy to mám. 21.7. no. To je docela dobrý. Tak, zkusíme podzemko, pekelnýho kyklopa. Jo, dobrý. 910. V cechu nic novýho. Nevadí. Taky dali. Nerve to nějak moc. Mám to na 10. Dáme tohle a přesuneme se na S27.d, což je německý server, kde půjdeme do zbrojírny. Meč 92, no, bych možná mohl koupit. 70 síla, mám 109, tak to koupím ten štít určitě.
tady máme 78, jo, to taky. 64, no, a tady Elik, jo. No, takže tady budeme hodně věcí. Když tohle koupím. No, tak tohle je lepší, že tady ty můžu prodat. Koupím tenhle štít. Tak, prodám. Ale co jsem tu chtěl, jo, tohle. No to ještě nemám. Jdeme do toho, do cechu, kde je válka. Přeskočíme na nás. To jsme dalece. No, nechce. Prostě jsme odešli. Jo, tady se myslím vyhlašovat. Měli bychom to vyhrát. Přeskočím. Jo. Tak, si přidáme. Jo, to nic. Koho zkusíme tady elementála třeba. Nepadlo, nevadí. Tady jsme nějaký nedali proti 57. No, co tam je štěstí, to nic. A přesuneme se na S19, kde hraju den, tak když už mám prostě odjetý pivka, jsme vyhráli, to je dobrý. Když jsme rank, ještě nejsme lepší. 32, no, to koupím. Co? Ne. Jsem obratno, mám 9. Jsem... Jo, to nic tady. Škoda. Koupíme tenhle luk. No, ten je teda o hodně lepší. Tak. A tady jsou v hrozném cechu, tak kdyby někdo mě pozval, tak bych se nezlobil do nějakého lepšího. Tak. Nedali jsme. Škoda. Tak. To nic. Tak. A přesuneme se na S6.cz, kde máme druhou postavu. Tady půjdeme do toho, jo. A Ineas odešel do hlavního cechu, jsem ho pozval. Tak, co máme tady? Štěstí za 10 houbiček. To nic, to taky nic. Nic. Tady mám epic, že nic. Dneska budu level 48. Tak se vylepším trochu. Tak. Ještě zkusím arenku před podzemím. Pak 8301. Koho mám zkusit? Zkusíme piráta. No, to je 58, tak to nic. Takže budeme zkoušet toho Subukusa. Tak, 40 za nejvíc expo dneska. Tak, no. A máme tady odjeto. No, takže to bude všechno pro tenhle díl. Takže já se s váma loučím a ahoj.